Než začneme, chtěl bych vás poprosit o malou laskavost. Velmi se snažím dosáhnout hranice 1000 odběratelů. Je to pro mě číslo, které má skutečně velký význam. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k tvorbě dalších videí. Moc vám děkuji. Hovor přišel přesně 7 dní poté, co jsme se nastěhovali do domu. Krabice byly stále naskládané podél chodby, ve vzduchu visel pach čerstvé barvy a můj manžel se v obývacím pokoji smál se svou matkou, kam umístit starožitnou skříň. Můj telefon zavibroval s neznámým číslem. Téměř jsem ho ignorovala. Pak jsem to zvedla a tichý starší hlas řekl: Omlouvám se, že vás ruším, ale zapomněl jsem odpojit kameru ve vašem obývacím pokoji. Nahrávala se do cloudu. Dnes jsem se na ní náhodou podíval a viděl jsem vašeho manžela a jeho matku dělat něco, zatímco jste byli v práci. Neříkejte mu to. Pojďte. Na okamžik jsem nemohla dýchat. Stála jsem u kuchyňské linky a zírala na bílou mramorovou desku, kterou Daniel trval na tom, abychom ji nainstalovali. Dům byl jeho nápad. Nový začátek, jak to nazval po roce, který se zdál napjatý, ale zvládnutelný. Byli jsme manželé 9 let. Dost dlouho na to, aby ticho začalo nahrazovat hádky a zdvořilost nahradila vřelost. Přesto jsem si říkala, že se sem přestěhovat věci napraví. Nový prostor, nové rutiny, méně vzpomínek na vzdálenost, která se mezi námi tiše zvětšila. Nechtěl jsem nic vidět, pokračoval muž. Jeho hlas byl nízký a váhavý, ale v tom domě jsem žil 30 let. Myslel jsem, že byste to měli vědět. Mé oči zabloudily k obývacímu pokoji. Daniel stál poblíž arkýřového okna se svou matkou Lindou. Ukazovala mu něco na svém tabletu a on se naklonil blíž a přikyvoval. Vypadali spolu pohodlně, pohodlněji, než byl se mnou měsíce. Říkala jsem si, že to nic neznamená. Samozřejmě to nic neznamenalo. Rodiny stály blízko u sebe. Matky a synové si šeptali. To bylo normální. Co jste viděl? Zeptala jsem se. Linkou se naplnilo ticho. Pak tiše řekl. Ne po telefonu. Nahrávku jsem uložil. Pokud ji chcete vidět, ukážu vám ji. Ale neříkejte mu to, prosím. Prsty jsem sevřela telefon. Kde jste? Dal mi adresu 20 minut daleko, poblíž čerpací stanice, kolem které jsem občas jezdila na cestě do práce. Řekla jsem mu, že zavolám zpět a pak jsem zavěsila, než mohl říct cokoliv jiného. Dům najednou působil neznámě. Stejné sluneční světlo, stejné dřevěné podlahy, stejné napůl rozbalené krabice, ale něco pod tím vším se posunulo, jako by se základy bez varování naklonily o pár stupňů. Rachel, zavolal Daniel z obývacího pokoje. Všechno v pořádku? Přinutila jsem se otočit a vstoupit do dveří. Jo, jen spamový hovor. Usmál se, uvolněně, a vrátil se k rozhovoru s Lindou. Krátce se na mě podívala, její výraz byl zdvořilý, ale nečitelný. Linda se dočasně nastěhovala poté, co prodala svůj byt. To byl také Danielův návrh. Jen na pár týdnů, řekl, než si najde něco poblíž. Už byli 2. Šla jsem ke dřezu, pustila kohoutek a sledovala, jak teče voda. Srdce mi bylo silněji, než by mělo. Říkala jsem si, že přeháním. Kamery zanechané předchozími majiteli nebyly neobvyklé. Možná Daniel přeskupoval nábytek. Možná plánovali překvapení. Možná muž něco neškodného špatně pochopil. Přesto ta slova zněla. Neříkej mu to. Pojď. Hej, řekl Daniel a vstoupil do kuchyně. Máma a já jsme si mysleli, že bychom mohli přesunout stůl do obývacího pokoje. Tím byste měli více světla, když pracujete z domova. To je v pořádku, řekla jsem. Naklonil se na pult a studoval mě. Jste si jistá, že jste v pořádku? Jen jsem unavená, přikývl spokojený. V poslední době vždy přijímal jednoduché odpovědi. Bylo to odkašle si snazší. Linda se o chvíli později připojila. Našla jsem papíry od realitního makléře, řekla a zvedla složku. Možná byste si je chtěla dnes večer projít, Rachel, jen takové domácí záležitosti. Automaticky jsem složku vzala. Jistě. Její úsměv chvíli přetrvával, pak se otočila. Daniel ji následoval zpět do obývacího pokoje. Jejich hlasy opět stichly, jemné a soukromé. Podívala jsem se na složku. Uvnitř byly dokumenty z nákupu, podrobnosti o hypotéce, pojištění, závěrečné výpisy, všechno normální. Ale něco v načasování mi stáhlo hrudník. Kamera, hovor, papíry, šeptání. Složku jsem zavřela a odložila. Jdu do obchodu, senu s travou, řekla jsem. Daniel se podíval,
Právě jsme nakoupili. Zapomněla jsem pár věcí. Zaváhal, pak přikývl. Chcete, abych šel? Ne, řekla jsem rychle. Hned budu zpátky. Vzala jsem si klíče a odešla, než se mohl dál ptát. Pozdní odpolední vzduch byl chladnější, než jsem čekala. Nastoupila jsem do auta, zavřela dveře a pár sekund tam seděla. Okénkem jsem viděla Daniela a Lindu, jak si stále povídají. Znovu se k němu naklonila a ukazovala na něco na stole. Vážně přikývl. Nastartovala jsem motor. Když jsem odjížděla od domu, v hrudi se mi usadil podivný tíha. Nevěděla jsem, co očekávám, že najdu, ale hovor už něco změnil. Dům už se nezdál jako nový začátek. Zdál se jako jeviště, na které jsem vstoupila uprostřed scény, aniž bych znala scénář. Jízda trvala přesně 20 minut. Bungalov stál za malou čerpací stanicí, vybledlé obložení a zarostlé živé ploty. Když jsem zaklepala, dveře se téměř okamžitě otevřely. Muž, který otevřel, vypadal starší, než jsem si představovala. Hubený, prošedivělý, nervózní. Přišla jste, řekl tiše. Ano, uhnul stranou. Nechtěl jsem se do toho zaplést, ale nemohl jsem ignorovat, co jsem viděl. Uvnitř domu slabě voněla káva a staré dřevo. Zavedl mě k přeplněnému stolu, kde zářil notebook. S každým krokem mi srdce bušilo silněji. Všechno jsem zálohoval, řekl. Ruce se mu lehce třásly. Pro jistotu. Klikl na složku označenou mojí adresou. Obrazovka zamrzla na statickém snímku mého obývacího pokoje. Můj obývací pokoj, když jsem tam nebyla. Polkla jsem. Stiskl přehrávání, video začalo. Video začalo bez zvuku na sekundu, jen tiché ticho mého obývacího pokoje. Časové razítko v rohu ukazovalo úterý 18:14. Tuto večer si časně pamatuji. V práci jsem zůstala déle, abych dokončila čtvrtletní revizi. Daniel mi napsal v 18:02. Vezměte si čas. Máma a já jen vybalujeme. Pak se otevřely přední dveře. Daniel vešel první, povoloval si kravatu. Linda ho následovala s 2 sklenkami vína. Pohybovala se pohodlně, jako by už prostor vlastnila. Sklenice položila na konferenční stolek a Daniel sáhl po lahvi z kuchyňského ostrůvku. Pomalu nalil, pak jí jednu podal. Sedli si. Naklonila jsem se blíž k obrazovce, můj puls mi hlasitě bušil v uších. Linda se napila a rozhlédla se po místnosti. Stále věří, že to byl její nápad. Daniel se tiše zasmál. Rachel si ráda myslí, že má kontrolu. Žaludek se mi stáhl. Místnost se najednou zdála menší, jako by se vzduch zředil. Všechno podepsala, aniž by si to pořádně přečetla, pokračovala Linda. Přesně jak jsme čekali. Daniel přikývl. Jen jí musíme ještě týden zaměstnávat. Jakmile bude refinancování dokončeno, změna titulu bude vypadat rutině. Cítila jsem, jak mi prsty chladnou. Změna titulu. Na listině bylo jen mé jméno. Před lety jsem zdědila zálohu od svého otce a Daniel souhlasil, že je právně rozumné nechat dům pod mým jménem. Alespoň to tehdy řekl. Linda se naklonila a stále si nevšimla klauzule o plné moci. Daniel zavrtěl hlavou. Důvěřuje mi. To je ta nejsnazší část. Hrdlo se mi stáhlo. Slova nebyla hlasitá ani dramatická. Byla klidná, neformální. To je dělalo těžšími. Linda se slabě usmála. Dobře. Jakmile se vlastnictví přesune, můžeme jednat rychle, prodat do roka. Nikdy si neuvědomí, co se stalo. Daniel kroužil vínem ve své sklenici. Řekneme, že se trh změnil, nebo že jsme potřebovali likviditu. Nesnáší konflikty. Nebude se s tím hádat. Cítila jsem, jak něco v mé hrudi stvrdlo, ne jako panika, ale jako jasnost formující se v ostrých liniích. Video pokračovalo. Linda otevřela složku. Toto jsou další kroky. Podepíše to, když jí řeknete, že je to rutinní. Poté se o zbytek postará banka. Daniel listoval stránkami. A převody účtů? Již připraveny, řekla Linda. Jakmile bude dům na vaše jméno, všechno ostatní bude snazší. Cinkli si sklenicemi. Na načasování, řekla. Na trpělivost, odpověděl Daniel. Muž vedle mě stlumil hlas, jako by i tichý zvuk byl rušivý. Je toho víc, řekl jemně. Ale myslím, že tato část byla nejdůležitější. Neodpověděla jsem. Oči jsem měla upřené na obrazovku. O pár sekund později se Daniel uvolněně opřel na pohovce. Celý týden pracuje pozdě. Perfektní načasování, Linda přikývla. Jen nepospíchejte. Nechte jí cítit se bezpečně. Bezpečně. Slovo mi znělo v hlavě jako něco prázdného. Video skončilo.
Místnost stichla, kromě slabého bzučení ventilátoru notebooku. Můj odraz se na mě díval z tmavé obrazovky, bledý, stále neznámý. Omlouvám se, řekl muž tiše. Téměř jsem to smazal. Nechtěl jsem problémy, ale necítil jsem se dobře, že bych vám to neřekl. Pomalu jsem polkla. Můžete mi poslat soubor? Okamžitě přikývl. Už je skopírován na disk. A mohu poslat zálohu z cloudu e-mailem. Ano, řekla jsem, všechno, každou minutu. Podal mi malý USB disk. Prsty se měla nyní pevné, podivně pevné, jako by šok přešel do něčeho chladnějšího. Nevědí, že jsem stále měl přístup, dodal. Kamera byla připojena k mému starému účtu. Nikdy si toho nevšimli. USB jsem vložila do kabelky. Děkuji, zaváhal. Chystáte se je konfrontovat? Zavrtěla jsem hlavou. Ne, řekla jsem tiše, zatím ne, protože v tu chvíli se něco vyjasnilo. Kdybych se vrátila do toho domu rozlobená, všechno by popřeli. Překroutili by to, vysvětlili by to, obvinili by mě z nepochopení. A i kdyby ne, přizpůsobili by se. Skrývali by se lépe. Ale kdybych zůstala ticho, dál by mluvili, dál by plánovali, ukázali by mi všechno. Oceňuji, že jste mi to řekl, řekla jsem a postavila se. Udělal jste správnou věc. Přikývl s úlevou. Doufám. Jízda zpět se zdála kratší. Obloha se zbarvila do jemné oranžové a světla v sousedství se rozsvítila, když jsem výjížděla na příjezdovou cestu. Okénkem jsem viděla Daniela prostírat stůl. Linda se pohybovala mezi kuchyní a jídelním prostorem a tiše si broukala. Vypadali normálně. Vypadali jako rodina. Vešla jsem dovnitř. Daniel se usmál. Hej, to bylo rychlé. Obchod nebyl rušný, řekla jsem. Linda se na mě podívala. Právě jsme se chystali jíst. Kabelku jsem položila opatrně, vědoma si USB uvnitř. Voní to dobře. Daniel mi odtáhl židli. Ten pohyb působil povědomně, nacvičeně. Sedla jsem si a začali jsme večeřet. Mluvili o barvách na stěny, nedalekých restauracích a kam umístit knihovny. Přikyvovala jsem, odpovídala, když bylo potřeba, a sledovala je. Každý úsměv teď vypadal nacvičeně. Každé laskavé slovo znělo vypočítavě. V jednu chvíli mi Linda posunula složku. Toto jsou aktualizované papíry k refinancování. Nespěchejte, ale možná se na ně dnes večer podívejte. Krátce jsem ji otevřela. Stránky vypadaly hustě, technicky. Znovu jsem ji zavřela. Prohlédnu si je zítra, řekla jsem. Daniel se spokojeně usmál. Perfektní. Dojedli jsme. Pomohla jsem uklidit, mé pohyby byly klidné, odměřené. V myšlenkách jsem tiše skládala dohromady kousky. Mysleli si, že jim věřím. Mysleli si, že nebudu číst. Mysleli si, že nebudu bojovat. Tu noc Daniel rychle usnul. Počkala jsem, až se jeho dech prohloubí, pak jsem se vyklouzla z postele a šla dolů. Dům byl tichý. Zapojila jsem USB do svého notebooku a znovu jsem sledovala video, tentokrát sama. Každé slovo znělo ostřeji. Každá pauza byla záměrnější. Otevřela jsem prázdnou složku a pojmenovala ji dokumentace. Pak jsem soubor skopírovala. Ještě jsem přesně nevěděla, jak to skončí, ale jednu věc jsem věděla s naprostou jistotou. Věřili, že plánují mou budoucnost. Co nevěděli, bylo, že jsem právě viděla scénář a nehodlala jsem se jim řídit. Další ráno jsem se probudila před Danielem. Dům byl tichý, omytý bledě modrým světlem, které přichází těsně před východem slunce. Několik sekund jsem ležela tiše a poslouchala jeho klidný dech vedle sebe, snažila se sladit muže spícího pár centimetrů ode mě s klidným, vypočítavým hlasem, který jsem slyšela včera večer. Už to nebyl hněv. Hněv byl hlučný. Tohle bylo tišší, chladnější, přesnější. Vyklouzla jsem z postele, oblékla se do práce a sešla dolů. Linda už byla v kuchyni. Otočila se, když jsem vešla a usmála se vřele, jako by na světě nic nebylo v nepořádku. Dobré ráno, Rachel, řekla. Kávu? Prosím. Nalila mi šálek a podsunula mi ho. Její pohyby byly uvolněné, nacvičené. Přemýšlela jsem, jak dlouho nacvičovala tuto svou verzi, nápomocnou tchyni, podporující přítomnost a s klidnou průvodkyni papírováním a logistikou. Daniel říkal, že dnes zkontroluješ dokumenty k refinancování, dodala neformálně. Zkontroluji, řekla jsem a udržovala jsem svůj hlas neutrální. Přikývla spokojeně. Žádný spěch, jen běžné aktualizace. Běžné. Napila jsem se kávy a podívala se z okna.
Na zahradě stále stály nerozbalené krabice, zahradní nářadí opřené o plot. Všechno vypadalo nedokončené, dočasné. Uvědomila jsem si, že přesně tak mě viděli, jako dočasnou překážku. Daniel se o pár minut později objevil, upravoval si manžetové knoflíčky. Dobré ráno, řekl a políbil mě na tvář. Ten dotek působil normálně. Vždycky působil. Teď to působilo jako představení. Dobré ráno, odpověděla jsem. Společně jsme snídali. Linda si povídala o nedalekém farmářském trhu. Daniel zmínil svůj rozvrh schůzek. Poslouchala jsem, přikyvovala a hrála svou roli. Když jsem odcházela do práce, Daniel mi podal složku. Až budeš mít chvilku, řekl. Banka chce jednat rychle. Přečtu si to pozorně, odpověděla jsem. Jeho úsměv nezaváhal. Samozřejmě. V kanceláři jsem zavřela dveře a otevřela složku. Prvních pár stránek obsahovalo standardní formulace k refinancování, úrokové sazby, podmínky půjčky, splátkové kalendáře. Pak jsem se dostala k části, o které Linda mluvila. Plná moc. Moje jméno se objevilo čistým, přesným písmem. Klauzule dávala Danielovi právo jednat mým jménem v záležitostech týkajících se nemovitostí a finanční restrukturalizace. Bylo to pohřbené v právnickém jazyce, snadné přehlédnout, pokud jste to jen prolétli. Přečetla jsem si to 2krát, pak po 3. Kdybych to podepsala, Daniel by mohl legálně převést vlastnictví. Opřela jsem se v křesle, tiché bzučení klimatizace naplňovalo místnost. Pečlivě to naplánovali. Ne dramaticky, na první pohled ne nezákonně. Jen dostatečně nenápadně, aby to prošlo bez povšimnutí. Prohlédla jsem stránky a uložila je do počítače. Pak jsem vytiskla druhý výtisk a označila klauzuli malou tečkou tužkou. Ne zjevně, jen dost na to, abych ji později našla. Když jsem se ten večer vrátila domů, Daniel organizoval krabice v garáži. Linda seděla u jídelního stolu s tabletem. Všechno vypadalo zase obyčejně. Měla jsi šanci si to přečíst? Zeptal se Daniel. Ne celé, řekla jsem. Je to husté, soucitně přikývl. Proto jsem říkal, že je to běžné. Nic neobvyklého. Dokončím to dnes večer. Linda se usmála. Dobrý nápad. Je lepší mít všechno aktuální. Večeřeli jsme. Mluvili o plánech na víkend. Odpovídala jsem, když bylo potřeba. Poté jsem vzala složku nahoru a sedla si ke stolu. Dveře jsem nechala pootevřené, aby mě viděli pracovat. Zapnula jsem notebook a znovu otevřela videosoubor, tentokrát se sluchátky. Jejich hlasy mi naplňovaly uši, zatímco jsem zírala na dokumenty. Kontrast zostřil mé soustředění. Jakmile bude refinancování dokončeno, změna titulu bude vypadat jako běžná. Zavřela jsem soubor a vzala telefon. Zapnula jsem hlasové nahrávání a položila ho displejem dolů na stůl. Ne proto, že bych očekávala něco okamžitého, ale proto, že jsem se naučila něco důležitého. Mluvili volně, když věřili, že nevěnuji pozornost. O pár minut později se Daniel objevil na chodbě. Stále na tom pracuješ? Jo, řekla jsem. Jen se ujistím, že všemu rozumím. Vezmi si čas. Chvíli se zdržel, pak se šel dolů. Slyšela jsem, jak jeho kroky slábnou. O chvíli později se ze spodu slabě ozval hlas Lindy. Ještě to nepodepsala. Brzy, odpověděl Daniel tiše. Je opatrná, ale udělá to. Nehýbala jsem se. Nahrávací zařízení zůstalo nehybně vedle mého notebooku. Neměli bychom tlačit, řekla Linda. Nechí si myslet, že je to její nápad. Já vím. Jejich hlasy zeslábly, ale nahrávací zařízení zachytilo dostatek útržků, ujištění, trpělivost. Nebylo to dramatické. Nemuselo to být. Klidný tón byl přesvědčivější než jakýkoliv hněv. Po několika minutách jsem nahrávání zastavila a uložila soubor. Během následujících 2 dnů jsem postupovala stejně. Chovala jsem se normálně. Pokládala jsem drobné otázky ohledně papírování. Odkládala jsem podpis. Pokaždé mě Daniel ujišťoval. Pokaždé Linda nabádala k trpělivosti. Mezitím jsem sbírala všechno. Fotografovala jsem dokumenty. Nahrávala jsem rozhovory. Ukládala jsem e-maily, které mi Daniel přeposlal z banky. Všimla jsem si detailů, které jsem předtím ignorovala, jak vždycky vyřizoval poštu. Jak Linda kontrolovala výpisy, než jsem je viděla. Jak si vyměňovali pohledy, když přišla řeč na finance. Ve čtvrtek večer si Daniel sedl vedle mě na pohovku. Banka se ozvala, řekl. Chtěli by podepsanou kopii zítra, pokud možno. Jen chci pochopit část o plné moci, odpověděla jsem. Jeho výraz se zjemnil. Je to jen dočasné. Umožňuje mi to vyřizovat papírování, pokud si zaneprázdněná,
To je všechno, samozřejmě. Linda promluvila z křesla. Je to vlastně užitečné, pár to dělá pořád. Pomalu jsem přikývla. Dobře. Daniel se ulevilo, usmál se. Zítra to dokončíme. Usmála jsem se zpět. Uvnitř se už všechno měnilo, protože nevěděli, že jsem neodkládala zmateností. Odkládala jsem, protože jsem potřebovala čas. Čas na shromáždění důkazů. Čas na pochopení jejich plánu. Čas na rozhodnutí, jak přesně to ukončím. V pátek ráno jsem se už rozhodla. Nepodepsala jsem dokumenty, místo toho jsem je úhledně vrátila do složky a položila ji na kuchyňskou linku, než jsem odešla do práce. Linda si toho okamžitě všimla. Nepodepsala jsi? Zeptala se, její tón byl lehký, ale pozorný. Jen chci ještě jednou zkontrolovat jednu klauzuli, řekla jsem. Tu o plné moci. Daniel se objevil za ní. Stále se o to bojíš? Nebojím se, odpověděla jsem klidně. Jen jsem opatrná. Pomalu přikývl. To je fér. Linda se usmála, ale zachytila jsem slabé napětí kolem jejich očí. Samozřejmě, je dobré být důkladný. Opustila jsem dům s pocitem, že mě jejich pozornost sleduje. Nebudou tlačit příliš tvrdě, ne ještě. Celý jejich plán závisel na trpělivosti. A teď i můj. Místo, abych jela rovnou do kanceláře, jela jsem do centra k tiché budově poblíž soudu. Právnická firma sídlila ve 3. patře. Pečlivě jsem si ji vybrala, malou, diskrétní, bez křiklavého nápisu. Recepční mě zavedla do konferenční místnosti, kde stál muž kolem 50 let, aby mě přivítal. Rachel Morganová, řekl. Jsem Mark Ellison. Jeho stisk ruky byl pevný, jeho výraz klidný. Druh tváře, která viděla příliš mnoho sporů, než aby se snadno překvapila. Děkuju, že jste mě přijal na krátkou dobu, řekla jsem. Samozřejmě, zmínila jste možné problémy s nemovitostí. Podala jsem mu složku a vytištěné přepisy nahrávek. Několik minut mlčky četl. Místnost zůstala tichá, kromě šustění papíru. Když konečně zvedl oči, jeho pohled byl ostřejší. Podepsala jste to už? Zeptal se. Ne. Dobře. Poklepal na klauzuli. To by vašemu manželovi dalo právo převést vlastnictví. V kombinaci s refinancováním by mohl legálně restrukturalizovat titul. To jsem si myslela, opřel se. Nahrávky pomáhají, ukazují úmysl. Pokud budou pokračovat, budete mít důvody pro podvod nebo nepřiměřený vliv. Cítila jsem, jak se ve mně usazuje klid. Co mám dělat? Nejprve, řekl, nepodepisujte nic. Za druhé, tiše chráníme váš majetek. Můžeme podat oznámení, která zabrání převodu bez vašeho přímého povolení. Za třetí, připravíme dokumentaci pro případ, že by se pokusili přesto pokračovat. Můžeme to udělat, aniž bych je upozornila? Přikývl. Ano, ale načasování je důležité. Podala jsem mu USB disk. Je toho víc, videozáznam. Podíval se na část, pak zavřel notebook. To výrazně posiluje vaši pozici. Poprvé od hovoru jsem cítila něco blízkého kontrole. Během následující hodiny jsme sestavili plán. Podal by ochranné oznámení na nemovitost. Oddělili bychom finanční účty. Připravil by reakci na podvod předem. Všechno tiše, všechno legálně. Myslí si, že jednají první, řekl. To je vaše výhoda. Z kanceláře jsem odešla s tenkou obálkou a přesnými pokyny. Na cestě domů se odráželo odraz od čelního skla jasně a ostře. Dům vypadal při příjezdu na příjezdovou cestu nezměněně. Danielovo auto stálo na svém obvyklém místě. Lindin kufr stál u chodby, napůl vybalený, jako by měla v úmyslu zůstat déle. Uvnitř mě Daniel přivítal s uvolněným úsměvem. Ahoj, dlouhý den? Schůzky, řekla jsem. Linda se objevila z kuchyně. Právě jsme si povídali o večeři. Pečlivě jsem položila tašku. Zní to dobře. Večer probíhal normálně. Daniel griloval venku. Linda připravovala salát. Nalévala jsem víno. Pokud něco, zdáli se být pozornější než obvykle, jako by posilovali iluzi normálnosti. V jednu chvíli Daniel neformálně řekl. Banka se znovu ozvala. Doufají, že to bude v pondělí. Podepíšu v pondělí, odpověděla jsem. Jeho ramena se uvolnila. Perfektní. Lindin úsměv se mírně rozšířil. To je skvělé. Mysleli si, že jsou blízko. Později té noci, poté co šli spát, jsem seděla v obývacím pokoji s notebookem. Dům se teď cítil jinak, ne hrozivě, ale strategicky.
Každý kus nábytku, každý stín, každá tichá chodba působila jako součást větší šachovnice. Přesunula jsem prostředky ze svého osobního účtu na nový, s jehož založením mi Mark pomohl. Nebylo to dramatické, jen dost na to, aby se zabránilo náhlým výběrům. Pak jsem zkontrolovala záznamy o nemovitostech, které mi poslal e-mailem. Ochranné oznámení už bylo podáno. Bez mého souhlasu se nemohlo nic převést. Opřela jsem se a pomalu vydechla. Poprvé jsem nereagovala. Tvarovala jsem, co přijde dál. V sobotu ráno mi Daniel přinesl kávu nahoru. Velký den, řekl lehce. V pondělí všechno dokončíme. Přijala jsem šálek. Jsem ráda. Sedl si vedle mě. Tenhle dům bude pro nás dobrý. Myslím, že taky. Usmál se, nevědomý si toho, jak pozorně jsem ho teď sledovala. Ne s hněvem, jen s pozorováním. Jeho gesta, jeho tón, způsob, jakým se podíval směrem k chodbě, když Linda promluvila, všechno to do sebe zapadalo. Dole zavolala Linda. Rachel, našla jsem poblíž notáře, pokud bys ho v pondělí potřebovala. To je užitečné, odpověděla jsem. Zrychlovali. To znamenalo, že věřili, že úspěch je blízko. To odpoledne jsem vytiskla čerstvý výtisk dokumentů. Položila jsem je na jídelní stůl. Daniel si toho okamžitě všiml. Jsi připravená? Zeptal se. Skoro, řekla jsem. Linda se naklonila dopředu. Potom to oslavíme. Zní to hezky, odpověděla jsem. Uvnitř už bylo všechno připraveno. Podání byla na místě. Účty byly zabezpečené, důkazy byly zálohovány. Zbývalo jen načasování. Mysleli si, že pondělí změní vlastnictví. Nevěděli, že pondělí změní všechno, jen ne způsobem, jakým očekávali. V neděli večer se dům zdál neobvykle vřelý. Ne fyzicky, termostat se nezměnil, ale emocionálně, jako by všichni příliš záměrně předváděli optimismus. Daniel se pohyboval po místnostech s uvolněnou jistotou. Linda si broukala při aranžování nádobí. Věřili, že konec jejich plánu je blízko, a tato jistota změkčila jejich opatrnost. Využila jsem toho. Přemýšlela jsem, řekla jsem neformálně, když jsme uklízeli talíře z večeře. Možná bychom to měli zítra oslavit, až dokončíme papírování. Daniel se okamžitě podíval nahoru. Oslavit? Jo, nový začátek, nové podmínky. Cítím, že bychom to měli nějak poznamenat. Linda se usmála. To je krásný nápad. Daniel přikývl. Můžeme si objednat z té italské restaurace, kterou máš ráda. Uvařím, řekla jsem. Něco jednoduchého. Vyměnili si pohled, rychlý, spokojený. Pohled, kterého jsem si začala všímat častěji. Schválení, pokrok. Perfektní, řekl Daniel. Později té noci jsem seděla v obývacím pokoji s otevřeným notebookem a předstírala, že kontroluju pracovní e-maily. Daniel a Linda byli v kuchyni, jejich hlasy byly tiché, ale neopatrné. Zvykli si. Přesně to jsem potřebovala. Je připravená, zamumlal Daniel. Říkal jsem ti to, odpověděla Linda. Trpělivost. Jakmile zítra podepíše, měli bychom jednat rychle. Budeme. Banka to zpracuje rychle. Sledovala jsem obrazovku a poslouchala. Jejich tón ještě nebyl oslavný, jen sebejistý. Stále věřili, že poslední krok závisí na mém podpisu. Zavřela jsem notebook a přešla do kuchyně. Myslím, že podepíšu hned ráno, řekla jsem. Daniel se usmál, v jeho tváři byla jasná úleva. To je skvělé. Linda sáhla po své sklenici vína. Tak na pondělí, zopakovala jsem. Další ráno přišlo tiše. Sluneční světlo zaplnilo jídelnu a dopadlo na papíry už položené na stole. Daniel je úhledně připnul vedle řádku pro podpis. Linda seděla poblíž se svým tabletem a předstírala, že čte. Pomalu jsem vešla, držela jsem svou kávu. Jste připraveni. Jen to usnadňujeme, řekl Daniel. To oceňuji. Sedla jsem si a opatrně jsem listovala stránkami. Zastavila jsem se u klauzule o plné moci a nechala ticho protáhnout. Daniel mě sledoval, klidný, ale pozorný. Lindiny prsty se mírně sevřely kolem její sklenice. Rozumíte této části? Zeptal se Daniel. Ano, řekla jsem. A jste v pohodě? Přikývla jsem. Je to dočasné, že? Přesně tak. Odložila jsem pero. Udělejme to po večeři. Daniel zamrkal. Večeře? Chci to řádně oslavit, jinak to působí uspěchaně. Linda se lehce zasmála. To je ohleduplné. Daniel přikývl. Jistě, dnes večer. Znovu se uvolnili.
Napětí se rozpustilo. Sebrala jsem papíry a odložila je. Budu vařit kolem 7. Zbytek dne proběhl tiše. Daniel pracoval z domova. Linda přeuspořádávala police. Pohybovala jsem se po domě, klidně si vědoma každého detailu. Kolem poledne jsem poslala Markovi e-mail a potvrdila čas. Odpověděl jedinou větou. Budeme připraveni. Pozdě odpoledne jsem začala vařit. Vůně česneku a rozmarínu zaplnila kuchyň. Daniel nalil víno. Linda s neobvyklou péčí prostřela stůl, položila dobré talíře, které jsme sotva vybalili. Tohle je příjemné, řekla. Je, souhlasil Daniel. Sedli jsme si těsně po 7. Konverzace plynula snadno. Daniel mluvil o budoucích renovacích. Linda navrhovala nápady na úpravu krajiny. Poslouchala jsem, občas přikývla, přidala drobné komentáře. Pro ně tato večeře znamenala úspěch. Pro mě znamenala načasování. V polovině jídla Linda pozvedla sklenici. Na nové začátky. Daniel zvedl svou. Na nás. Přidala jsem se. Na jasnost. Slovo nespochybnili. Po dezertu Daniel sáhl po složce. Připravena? Opřela jsem se. Za chvilku. Zaváhal. Je všechno v pořádku? Jen si užívám moment. Linda se usmála. Zasloužíte si to. Vstala jsem a šla do kuchyně, pomalu jsem oplachovala talíře. Srdce mi bylo klidně, ne rychle. Klid mě překvapil. Nebyla jsem nervózní, byla jsem soustředěná. Když jsem se vrátila, položila jsem složku na stůl. Dokončeme to. Daniel mi posunul papíry. Vzala jsem pero a nechala hroce vznášet nad řádkem pro podpis. Oba se mírně naklonili dopředu, téměř nevědomky. Pak zazvonil zvonek. Daniel se zamračil. Očekávala jsi někoho? Ne, řekla jsem klidně. Linda se podívala směrem k chodbě. Asi nějaká dodávka. Já to vezmu, řekla jsem. Šla jsem ke dveřím, vědoma si jejich očí, které mě sledovaly. Když jsem je otevřela, venku stál Mark Ellison, vedle něj soudní vykonavatel, který držel tlustou obálku. Dobrý večer, Rachel, řekl Mark tiše. Uhnula jsem. Prosím, pojďte dál. Za sebou jsem slyšela, jak Daniel vstává. Co se děje? Mark vstoupil do obývacího pokoje. Vykonavatel ho následoval s neutrálním výrazem. Lindina tvář se mírně napjala. Danieli Morgane? Zeptal se vykonavatel. Ano, odpověděl. Jste formálně informováni ohledně ochrany majetku a pokusu o neoprávněný převod. V místnosti zavládlo ticho. Položila jsem složku na stůl. Daniel na mě zíral. Rachel, co to je? Setkala jsem se s jeho pohledem. Klidně. Toto je oslava. Ticho po mých slovech se zdálo těžší než cokoliv předtím. Danielův výraz se pomalu měnil. Nejprve zmatek, pak nedůvěra. Lindina postava stuhla, ruce se jí sevřely kolem okraje stolu. Mark zůstal klidný a opatrně položil obálku před Daniela. Réza,